Tanec, zpěv, poučení. Hodně malá čarodějnice měla vše, co má správná pohádka mít, včetně poutavého děje, ve kterém se malá studentka magie chce vyrovnat dospělým čarodějům od Skalnaté hory. Udělá pár dobrých skutků, jenomže se ukáže, že ten zlej bimbule vlastně nechce, aby čarodějnice byly hodní a pomáhaly lidem, ale aby byly zlí a zákeřní a naopak jim kazily všechny krásné věci, které chtějí třeba zažít nebo tak. Děti v hledišti nebyly tentokrát jen pasivními diváky. Malá čarodějnice je naučila čarovat. Vezmete si jednu, druhou věc, zamíráte a hodíte. Já to mám hrozně rád ty rodinné publikum. To smíšený, kde jsou ty starší i ty děti. Člověk cítí, jak se baví děti, jak se baví ti starší. Mě osobně se takhle výborně hraje, mám to rád. Po divadle děti navíc vyplňovali kvíz o právě odehraném představení, který jim pomohl si zážitek lépe zapamatovat. Denisa Gumbírová, Trutnovský videožurnál.